Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu z modpeku Ferret Business. Nazdárek, ahoj. A ještě než cokoliv začneme tvořit, vyrábět nebo dělat, tak jelikož se mi lehounce, no lehounce trochu, nebo pár z vás se, mi, se mě ptalo na safe z tohohle světa, tak jsem se rozhodl, že bychom si mohli každý desátý díl když nezapomenu hodit ke stažení save, pokud teda máte o to zájem, tak proč ne. Výjimečně po tento díl dám save. Teď, jak dohrajeme, tak ho vytáhnu a nahraju ho na web na stažení. Ale jinak to bude každý desátý díl. Tak, fajn. Jak vidíte už jsem tu začal lehce kultivovat naši těžařskou továrnu, jen takový lehký kový stan. Je tu momentálně tedy čtyři lasery, ty jsme si myslím dělali minule, já jsem je tady jenom uzavřel do takové, do takové, kostky a je to tady tak nějak schválně umístilo, protože s ní můžu pokračovat takhle dozadu, když budu chtít, nebo na tu stranu, když budu chtít, takže potom můžu těžit v mnohem větším prostoru, což rozhodně budu, protože, protože turbína, turbínu je opravdu o 107, ta teda jede fakt pěkně. Um, dokonce jsem se tady musel udělat prozatímní vypínací systém, jelikož tady, když se to naplní energií, tak to nepřijímá tolik páry a generuje to. Jo, tady vlastně vidím teď, kolik potřebuji generovat, abych abych uživil lasery, takže nějaký 47 tisíc z 80, takže mám rezervu nějakých 35 tisíc, dejme tomu RF, -ek. To znamená, že bych minimálně ještě jeden laser utáhl. A právě proto, když se tohleto pozastaví, jelikož to naplní párou, tak se mi přehřívá reaktor, spaluje zbytečně moc paliva, tak jsem si tady prozatím udělal pomocí e, reaktor redstone portu takový vypínací systém. Ono je problém, Oni se dají ovládat pomocí kompůtrů, nebo pomocí redstone portu, nebo pomocí rednet portu se dají ovládat i palivové tyče. Jenomže problém je v tom, že ovládání těchto tyčí funguje na bázi energie. To znamená, to znamená že ten reaktor si hlídá stav energie a v rámci toho stavu reguluje, reguluje palivové tyče. Problém je v tom, že když já z toho vyrábím páru, tak je stav energie stále nulový. A hlídat páru e, neumí ani RedNet port, ani RedStone port. Nevím, jestli to umí ComputerCraft, to bych se na to ještě musel e, informovat, ale neumí to e, tyhle ty dva porty. Takže teď je to nastaveno tak, že e, tenhle ten středový e, e, RedStone port funguje jako vypínač a zapínač reaktoru enable, disable a tyhle ty krajové, jeden funguje, že hlídá maximální teplotu, což je 700 stupňů při této teplotě vypadá reaktor a ten druhý při teplotě 200 stupňů ho zapne. Jo? To znamená, že to funguje tak, že když to stoupne na 700 stupňů, tak se vypne, aby se nepřehříval, a když to klesne na 200, tak se zapne, aby se dobil. Problém je v tom, že to takhle neustále bliká. Nevím, jak moc to zatěžuje klienta, nebo nezatěžuje, to se nejsem úplně jist, v každém případě tohle je momentálně takové nouzové řešení. Nechce ho úplně vypnout, protože bych přišel o energii, musel bych sem chodit to zapínat a když ho nechám neustále běžet, tak se prostě jednoduše prostě pře na tisíc stupňů a stejně nic negeneruje. Budu to muset ještě dořešit. Tak, ale to je jenom tohleto. Mám tady velkou rozpracovanost, všude možně rozkopáno. Všechno možný tady připravenou místnost, tady už jsem rozšířoval další materiály na výrobu, jako je signálium, jako je tady je Invar, Invar se vyrábí, tady je ten grafit, to jsme si dělali minule, tady je um, Electrum a tady je už ani nevím co, Steel se vyrábí, jo, to jsme vlastně dělali co z toho minule, takže tady pokračuje dál, dál továrna na tyhle ty zdroje materiálů, které držím ve skladu, tak vždycky tak nějak kolem tisícovky. Respektive přesně tisícovku se snažím tady držet a tady budou potom pokračovat další krafticí tyhle. Ty. To se všechno ještě rozkope, přikope, předělá, přidělá, až se mi bude chtít. Tak, to je další tady tahle věc. A. Um, jo, to je rozkopáno, přikopáno. Tady to mám taky rozdělaný celý. Tady mi teď vede nějaký conduit thoughný, protože ještě přemýšlím, že bych mohl ovládat reaktor stavem energie tady. To by nebyl úplně špatný nápad. Já jsem si tady připravil. Totiž. E, power monitor, který e, v podstatě umí to, že hlídá proudy, to jasný, a hlídá stav baterie. A on mi vysílat 300 signál. Tady je nastaveno, že by, emituje signál, pokud je nižší než 75 baterie. A tady, že zastaví ukládání energie, pokud je 99%, to jenom asi pokud ovládáme přímo e, nějaké generátory s Android, Ale tady jde spíš o to, že pokud by baterie klesla pod 75% nabití, že by začal emitovat redstoneový signál, což by taky šlo tímhle způsobem ovládat. Možná bychom to mohli zapojit hned, hned já tady mám teda připravený ten eh, redstoneový konduj, ten je vytažený někde e, někde tady dole, že bych to tady rovnou zapojil. Kam já jsem ho dotáh? dolů, tady ho táhnu, jasně. A dotáh jsem ho až, až sem. Jo, takže já bych udělal to, že bychom si nastavili, že při rodstonovém signálu, to bych dal vlastně sem, se reaktor vypne nebo zapne. Jo? problém je v tom, že on dá puls. Při tom pulzu se reaktor vypne, ale už nezapne respektive nezapne, ale už nevypne, to bych musel tam mít, to bych tam musel udělat, co, to bych tam musel udělat nějaký opakovač, který mi ten signál zopakuje, nebo přepínač, přepínač, to by ale možná i šlo, je tady, teď je otázka, zdali je tady, já jsem teda chtěl dělat úplně něco jiného, jo. Ale teď, když o tom přemýšlím, zdalí je tady, jak se to jmenuje, Project Red. Bychom jsme zkusili něco společně. A integration, jo, tohle to potřebuju. A tady je totiž takový switch, tady je totiž takový switch, který umí přepínat signály. A kdybych já si vzpomněl, jak on se, jak on se jmenuje. Latch, to lač, zkusíme to vyrobit, možná. Kdybychom si udělali pro ještě odbočku a zkusili tady udělat přepínač. Bylo by to lepší, než tady to neustále zapínání a vypínání toho reaktoru, což není, to není úplně... State cell. To není úplně multiplexer, puzzle former. Repeater nechci. Já si myslím, že to je ten latch, randomizer. Myslím, že tohle to. Konečně na to budu potřebovat spoustu přepálených šutráků. Co ty počkej, já si tady dám. Jo, to mě připomíná, že tady v mechanismu je to nějaká super rychlá pec. To bychom taky mohli ještě společně udělat. Je, že já mám takových věcí v plánu a ne, nestíhám vůbec nic. Tak počkej, asi tady dám pálit. Šutráky to by mělo, jo. Bez problému, jít, udělají se mi nějaké pláty. Udělají se mi nějaké pláty. A já tady transparent, tohle to potřebuju. Udělám nějakou katodu, uděláme si jich ale čtyři. Tak, to je taky katoda, tady conductive plate, taky si jich pár takhle udělám a zbytek už bych měl mít páčku, bych tam snad měl nějakou mít, jo. A je to on, čo? Jo. To je totiž přepínač signálu a ten funguje na tom principu, jestli je to ten správný, tak při, při, vedení redstoneového signálu by se měl sám přepnout. Tak když se tady vezmu páčku nějaký redstone, tak, to schválně musím zkusit, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to ončo. To uvidíme. Jo, přepíná. To znamená, že přepíná, ano, dva auty, jeden, druhý, a při pulzu signálu přepne na jednu stranu, při druhém pulzu na druhou stranu. Toho bych využil u toho reaktoru. Samozřejmě, tohleto všechno se dá. A, to se tak blbě kope. Toto všechno se dá udělat i pomocí vaniláckých systémů, ale tohle by měla být. Pomoc. A teď je otázka jestli já to dokážu takhle z hlavy zapojit. Počkej já si ještě vezmu nějaký redstoneový to si nechám. A vezmu si nějaký ty kondujty redstoneový Izolovaný dejme tomu Nelaguj Oha, no, to, to se mi akorát odskočila myš. A já bych zkusil to, že tenhle systém zastavím. Uh, jo, To znamená, že já bych potřeboval si vzít klíč. Pane klíč, pane klíč, pojďte. Tak. Ty běž pryč, ty běž pryč, ty. Jo, můžeš jít. Reaktor teď momentálně je vypnutý, tak já ho zapnu, ať se, až se klidně zatím přehřívá. A když, počkej, já to udělám trošku místa, lehonce, tak a stáhneme sem ten kabel. Nahoře by to mělo být zapojeno, to znamená, že to bude emitovat signál ve chvíli, kdy nám klesne energie, to znamená, kdy ji spotřebujeme. Tak, převedu se ten kabel někde tady. A když přijde sem signál, tak nám tenhle ten lač potřebuju, aby mi je to auto to nechci, já to chci otočit. Tak, in. Aby mi... Jo, ono by to... Počkat, to se takhle zapojit, jo. Teď, teď, by to mělo fungovat. To pak můžu zkusit páčku. Když teď momentálně máme puls na jednu stranu. Dejme tomu, jo. To je, dejme tomu tu. A, čekat, to budu muset celý takhle odpojit. Tady dáme disable, ať se mi to nepřipojuje. Tady to zapojím. Tak, teď tam proběhl puls a reaktor se vypnul, jasně. Já ho nechám vypnutý, aby se spotřebovala energie, jo. A je tady puls. A. Když, teď o tom přemýšlím. Když. Jo, ty tady blikáš, protože si přehráte, jasně, on, on se snaží neustále, neustále vysílat signál, protože je tam více než 200 stupňů? To je méně. Co se ti nalíbí? to je jedno. A když klesne energie, tak se vyšle tady signál. Tady se to přepne. To znamená, že půjde signál sem. Jo, to, to, to je zase zas, to je zas tady. A ten signál bude. Jo, tak já to musím zapojit sem. Jo, tady nám to ukazuje, že to emituje. Že to emituje signál. Tak já to tady takhle přepnu. A dám tady, to nechci, reset. A dám tady. Tak, tak, to znamená, že při pulzu přepne reaktor. On-Off. Tady dáme zelenou. Tady dáme zelenou. Tak. Takže máme jeden okruh tady. A tenhle bude na červenou. To znamená, že já mu dám signál tady. Tady to design odpojíme, co nám to zbytečně nepropojuje. A dáme signál sem. Červená, červená. Nevím, proč tady takhle. Jsou ty partikuly redstoneový, ale budíš. To znamená, že teď je teď reaktor vypnutý. Aha, on bliká. Proč? Proč blikáš? Jo, já jsem to tady totiž nenastavil. Tak kamit. Teď už je to v pořádku. Stále bliká. Tak. Já nechci, aby tady se něco dělo. Je. Yeah. Co děláš? se zapínáš a vypínáš, veď? To se mně vůbec nelíbí. Proč? Protože máš signál redstone Way. Proč? Se to form signál. Necháme to nastaveno na signál a teď by to... Ne. Že tady je to propojení, tak počkej, já to tady budu muset... Je, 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 teď jsem to tady celý zapojil. Nechci a nechci. Jo, už to nedělá nic. Aha, on byl ovlivněn tím konduitem, to je zajímavý. Tak ty si dělej, co chceš. Jo, teď je vypnutý. Ale já potřebuju spíš na puls. Jo, on tak zůstal. Jasně. Já jsem to nepotvrdil. Takže oba dva jsou nastavené, že při pulzu se přepne zapnutí nebo vypnutí reaktoru. Tenhle je tady, ano, zbytečně. Tak, tady se nám spotřebovala energie, tady nám to klesne. Tady nám, to zač... tady nám to samozřejmě nedělá nic, protože reaktor neběží a tady to čeká. A teoreticky, když, by, když tam z vrchu přiběhne signál, to znamená, že klesne energie v baterii. Teď by tam teoreticky mělo být pořád dost, jo. Ono... Jsme živěný, ano. Zatím, nás živí ta turbína, takže tady energie je stále dost. Všechno teče ze spodu s turbíny, z, její, z jejího uložiště, které je poměrně vysoký, to má nějakých půl giga, takže půl milionu RFX se tam do toho vejde. Neprodukuje nic, samozřejmě. Tak, a teoreticky, když si nasimulujeme to, že tam klesne baterie pod 75%, tak tady přiběhne signál. Já ho nasimuluju páčkou. Ho... Teď je reaktor vypnutý. Když proběhne signál, tak se si to přepne a reaktor neudělá nic. <laughs> Proč? Měl by zapni se, máš signál, tady máš signál a tady ti přišel signál, enable, disable je, tak tam musí být zapnutý signál, jo, tak počkej tak že, že, vy se ovlivňujete navzájem potvory, tak počkej, já to udělám jinak Hned se vypnul potvora, Nechci, aby se vypnul. Jo, ale mi to stejně nepřepne. Ten druhý signál. Jíj. No, to budu muset asi vyřešit mimo <laughs> kameru, protože tohle to no, on se sice zapne, to je hezký. Při zapnutí signálu, ale když ten signál potom zmizí, tak se stejně stejně nevypne, že jo. No jistě. Já potřebuji, až zmizí signál, aby se tady přepnul tenhle ten přepínač. OK. No nic, hele. Koukám, že jsem tím zabil víc než dost, tak já se vrátím, až to tady lehce pořeším, jo? Tak chvilku to trvalo, ale mám řešení nakonec. Um, udělal jsem to úplně jinak, žádný přepínač. Uh, jsou tady Pulse Formery, Což je vlastně věc, která při, při vedení redstone signálu vyšle krátký puls. Ten puls je až moc krátký, proto jsou tu ještě repeatery. Jsou tu dva redstone porty, ten středový je tady teď zbytečný. Každý je nastaven, že na puls zapne nebo vypne reaktor. Jo? Na puls zapne nebo vypne reaktor. A funguje to tak, že když baterka... Teď je reaktor vypnutý. A když baterka bude mít pod 75% signálu, tak... Eh, nabití, tak vyšle redstoneový signál, což si nasimuluji tady páčkou, a stane se to, že redstoneový signál zneguje, tady je not která funguje tak, že bez signálu vysílá redstone a se signálem se zneguje. Jo? To znamená, že když baterie vyšle redstoneový signál, tak tady se to zneguje a tady se vyšle signál. Tady, když se vyšle signál, tak tenhle pulseformer dá puls, a reaktor se přepne, respektive zapne se. Když se baterie nabije, zhasne je signál, tak tenhle ten, se vlastně aktivuje a vyšle signál tady, tenhle pulseformer a zase přepne reaktor, tady nebude nic. Jo, to znamená, že teď je vypnutý, spotřebovala se energie z baterie. Baterie bude poloprázdná, přijde signál, tuk, a reaktor se zapne. Jo? Běží signál, běží neustále, furt, tady vlastně vyšel pul, puls, přepnu reaktor. Reaktor, oh, reaktor běží, nabíjí se, jo? běží pára, všechno. Jakmile baterka nahoře bude nabitá a signál zmizí, Čuk. reaktor se vypne. Jo? Tím, že není redstoneový signál. Tak, tohle já dám pryč a tohle já dám taky pryč. No, tady už to pak mě bude stačit jenom zakavrovat. Je dost pravděpodobný, že by to šlo udělat asi o něco jednodušeji, to je dost klidně možné, ale tohle je poměrně spolehlivý a funkční systém, který tady akorát jenom takhle pěkně zavřu. Takže teď v podstatě negenerujeme nic, nespotřebováváme nic, tady se spotřebovává tahle energie, jakmile tahle, tahle energie dojde, tak se bude spotřebovat baterka. Jako taková a tohle potom pošle signál. No, tak by to by asi tak nějak mělo být funkční. Doufám, že tady to mám zapojení správně. Emituj signál, pokud je níž než 75% a zapojení to tady by mělo být. Tak snad uvidíme. Když mi dojde energie, tak to poznám. Fajn. Ale no, zabil jsem tím víc času, než jsem chtěl. Dneska totiž chci lehce začít s Towncraftem, je! Yeah! Ano, to jsme si říkali tak nějak minule. Ehm... Um, OK, dám pryč všechno pro zatím. A já už jsem si tady lehce připravil questíky. Tady jsem si splnil inicializační výzkum, což byly jenom tyhle ty jíži věcičky, nějaký stříbr, nějaké vlny, nějaké blabla bla, ostatní věci. Já si můžu vzít rovnou odměny, ať se podíváme, co tam dostaneme. Cool powder a upgrade na čestky. OK. No, to se může časem hodit. Dobře, fajn, děkuji. No a nám se otevřela sekce Towncraftu, sekce Towncraftu, což je, což je, Krystal a esence, ano, tady je Towncraftí, tady je Aura kaskád, Aura kaskád mod ještě nějak moc neznám, respektive vůbec. Ten se budu muset naštudovat, ale Towncraft už jsme tak nějak kdysi hráli a chcou po nás základní věci. Tyčku a pak tady máme nějaké vantky a první první čepičky na vantku, tak jo. Budeme se na to podívat. Když bych chtěl, um, a a ironovou, základní, železnou vantku tady, kapet, wooden, wand. já doufám, že pro nás jsou tu základní, tak počkej, ironové čepičky jsou dost easy, akorát potřebuju nějaký ten iron, respektive jeho nagetky, abych si mohl udělat jednu druhou čepičku, tak, a pak tomu chcou přímo hůlku, ano, tak tato mi stačí nějaký ten, nějaký ten stick, a to ne pohlavní, ale ale dřevěný. Tak. <laughs> Děláme si hůlku. Děkuji, mám první hůlku prázdnou. Completed once cannot be created only components. Cože? To se nedá k ničemu použít. Co? Cože? Taumonomiko, no to si udělám, ale... Cože ta hůlka jako není použitelná, nebo cože? Jako vážně? Tak ale udělat s ní knížku můžu, ne? Ačkej, mám tady knížky. Respektive knihovnu potřebuju, že? Když dáme knihovnu a uděláme... Šáry, Mary fuk, jo. Tak máme Toumonomicon, je. Yeah! To je všechno? OK. Tak, tady pak máme nějaké další ...dobrosti. Já se podívám, ou. Začali jsme čarovat a už je tu bouřka. Ale dostali jsme další balíčky. Simple jetpacks. OK. Uh, ale to nový jetpack, děkuji. <laughs> Přijďte zas, nepotřebujem. Um, a tady máme epický tu jo, fakt, tady se nějak čerči žení. Já nechci být zlý čaroděj, já chci být hodný čaroděj, nemusíš pršet. Lock of the Dragon. Dobře. Legendární balíček jsme dostali ze, ze, ze šťastného draka, nebo co že? Jo, komp, kompakt mašiny. Dostali jsme maximální velikostní další kostku, no tak to je super. Ale mohli bychom se zase, no, no nevím, tam, tam asi kostky dávat nebudeme Tak jo, máme kostku, no a tak to je jako všechno, jo. Pojď mrkneme na to, jak jsme, jak jsme u toho Taumonomikoru na tom, to je, že možná bych se mohl vyspat, co? Asi jo, ať není hnusný počasí. Ať máme hezký. Jinak, tohle si nevšimněte. <laughs> Já jsem se na chviličku přepnul právě do eh, kreativu, abych si mohl vyzkoušet různé ty repeatry a a ty komponenty s Project thread. Abych ten nekraftil ne, 100 let. Nazdár! Fajn. Ta Jak jsme na tom tady výzkumy? jak to tady funguje? Máme tady těžké nebo lehké výzkumy? A tladečka, a cože, cože jakože? scribing tools, papír a research A ah, tady jsou těžké výzkumy nastavené. No tak to bude super, dobře. Tak jo, tak to budeme zkoumat. Hele, Quicksilver, Quicksilver bych ještě asi mohl zvládnout, si myslím, že jo. Quicksilver totiž, Nemám, ale měl bych mít um, cinnabar. Cinnabaru máme naštěstí poměrně dostatečné množství. Kde pak já ho vypálím? Tady ho vypálím. Ten se dá, myslím, pouze jenom pálit. Tak, Quicksilver. OK. Tak. No jo, další balíčky. To je super. karpentrová carp, carp, ta. Páčka a tady máme Silver ball a Tak Bezva Bezva, bezva ah, Klasika, a papír, scribing tools a table No jo, no jo Klasické věci, tohle vlastně všechno, já už jsem scribing tools taky dělal, koukám Já jsem na něco potřeboval, že jo? Jo, já jsem si tuči vyráběl botaniácký scribing tools, abych mohl Využít botány jako takovou a nemusel to plnit. Squidama. já teď přemýšlím, jak se to plnilo, ten botániácký scribing tools. Co? Ruce, ne? Pro škopičku? Vypadá to tak. Jo, když se plní ve škopu. No, a je plný. OK, takže to můžeme využít hned. A budu potřebovat table. A table. craftu. Se dělá splněk a to vím, ale já přemýšlím, jak se to vůbec... Je, to tady bude zase hledat ne? Jak se to jmenuje? To je nějako... Ačkej, to se najdem tady, že To by nás teoreticky mohlo... Navést... je table? Kdo si takové věci má pamatovat? A to jsou hulky, to nechci. Alchymie. Nechci alchymie, já chci. Tady je, tady je, tady je, tady je, tady byl. No, tady se to jmenuje. pleněk a z klasických, respektive se slebů a z klasických. Pleněk, tak jo, počkej, já si udělám nějaký slebíčky. Nějaké pleňky. Uděláme si tři table, protože potřebujeme samozřejmě tři table. Já ty přemýšlím, kam já to dám chtěl chtěl nějakou místnost na to. Já to možná zatím jenom hodím ven. teda dám pěkný prostorek a potom to budu muset vymyslet časem. Tak, první si začerujem na jeden stoleček. Je hezký. Jo, já splnil jsem si quest? Vůbec nesplnil, co? Ah. Tak ještě, jsem tohle to ne, ne nepředělal. Třebu se kéričku, nemám. se já jsem si vyhodil sekeru. Vážně? se děláš srandu, no fakt jo. No. Fakt jo. Enderivou se sekirku jsem hodil do systému, jak je to možný, to vůbec nechápu. Ty mi ty dva stolečky. Splň to, bezva. tady máme? Taumometr, no jo, klasika. Tak, na tohle už mi stačí jenom kliknout tímhletím, ne? Ne? Já potřebuji klasický scribing tools, to se děláte srandu tak jo. Tak já si udělám klasický. Scribing tools. Chtěl bych obyčejný, prosím. Prosil bych obyč. Já bych chtěl obyč. Tady je obyč. Tak, evidentně musí být základní, což dává smysl. No, super, máme výzkumný stoleček. No, jo, no, vypadá to, že budeme muset fakt zkoumat. Dobře, tamometr. metr. jako takový, na to už asi potřebujeme výzkum. Nepotřebujeme výzkum, ten je, ten je taky dost easy. Eh, sklo, nějaké šardy, nějaké zlato. Tak počkej, k sklo určitě mám. Doufám. No, Tyhle to, jo, tak si přiděláme. Tak, nějaké šardy. No, ty mám zcela jistě. A zlatíčko. Máme tu. Mám ho nějak málo, člověče. Je, tady, můžu, tady je ta novější verze. Můžu zkoumat v, tohle v inventáři. To je super. To je super, ale to mi teď je předplatný. Tak a já budu moci začít zkoumat. prvně si splníme questík, jasně. Research potřebujeme rovnou, jo? Tak já si ještě vzmu nějaký papíry. Abych si mohl udělat první výzkum. Tak. A když si teď naklikneme v knížce, třeba na Googles, tak mám Research. Doufám, že je jedno jaký. Jo, vypadá to, že jo. A musím ho vyzkoumat. OK. Jo, nema, neznám aspekty, no. Takže teď nastává ta nejdůležitější věc, proskoumat celý svět, abych měl, abych měl znalosti vůbec. Což bude ze začátku trošku otrava. Protože musím začít samozřejmě od píky. A to je cobblestone. Ano. Stone. Ano. Dirt a tak dále, no. To bude celkem otrava. To bude dost to no. Na dřevo nemůžu, to je mi úplně jasný. Ale no, jistě. Nemám výzkumy, já potřebuju dirt klasický, počkej, to bych ale možná někde tady se k tomu dostal, jo. Ne podzol, ne podzol, já chci dirt. Už tady všude podzol. Tady je dirt. Tak, dirt, grassbok, taky nebudu moci. No já se budu muset otevřít stránku, 10, kde se, se co jak zkoumá, no. Potřebuji třeba nějaký semínka a doví co všechno ještě. Kytky možná? Ne ne ne, já potřebuji totiž Source of Life. Což už se nepamatuju na ten přesný postup. No to je jedno. Ano, stále nemám ty základní, základní parametry. Ehm, um, fajn. craft tedy pomaličku rozjíždíme. Um, No, potřebuju nějaký ten výzkum. Já asi. Co uděláme? Asi to ještě dneska nezapíchneme. Já proběhnu ty základní. Základní. Eh, vzkoumání světa, aby jsme měli nějaké ty aspekty, pravděpodobně. A jistě. A zkusíme si udělat první výzkum. Možná. Jo, jo, jo. No, dobře. Tak se ještě uvidíme jsem připraven na svůj první výzkum. Jak vidíte, už se mi to tady odemklo všechno. Mám téměř vše, kromě... Um, kromě Taintu, to, ten jsem neskoumal, ale ten tady někde poblíž tak je. Tam bych si mohl zaletět, jinak jak vidíte v že mám spoustu věcí, které jsem si tak nějak prošel pomocí... Uh, termometru. všechno, je, všechno je na webu, na webu jsou jaké stránky pro ry rychlé Rychlé zkoumání. Já si tady trošku uklidím, takže tam jako není, pot... ne, není třeba z toho Tankraftu to vůbec bát. V tomhle ohledu je toho na webu popsáno strašně moc, tak já si tady jenom vyhážu nějaký teda ten bordel a my se vrhneme na náš první výzkum. A jelikož, jelikož nejsem žádný um, rozený zkoumák, <laughs> abych to tak řekl. A ačkoliv tohle je poměrně jednoduchý výzkum, ale nechci se plít zbytečně plítat aspekty, tak tady mám samozřejmě stránku, která mě v tom pomůže, když si ho tady pomůžu nakliknout. A my potřebujeme od... Um, ačky, to je sova je od cenzusu po um, na tři kroky, no, tak já si to tady takhle v pozadí nakliknu Sensus Sova IKLM Sensus Presentatio IKLM Je Maria to zase tady hledat půl hodiny, ne? Kde je Presentatio? Si děláte ze mě srandu. No tak to jsem slepej nebo co? ne pre... je to, je to pre, pre no, protože to nevidím Prekantátio. Hm. já to můžu hrát, aha Vrt tam fakt není. Je počkej, já mám, aha, mám nakliknutý 5, 1, na 3, tam už prekantáty jo není. No tak to pak můžu hledat týden. Že jo. e kantát, jo, teď už to tam je. Jo. Dobrý, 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 dobrý. Na tři kroky. A je to. <coughs> Ježíš Maria, přes co mě to ženeš? Já nechci, já chci na tři kroky, jenom obyčejně si děláš srandu. No, to už je lepší. R. R, Spiritus, Sensus, Sensus, R. To nějak nefunguje, to nějak je nějaký rozbitý. Zmi <laughs> děláte srandu, ne? No, to je jedno. V každém případě by tady měly být spojiště s R. Jestli to jsem to pochopil správně. Tak. Jo, to, to funguje. Spiritus. Spiritus je. Yeah. Aha. To nefunguje. Tak to tady pěkně kecaj. To fakt nějaký rozbitý. Proč RR? Aha, už to tady vidím. No se mi to vykliklo. No to už je lepší. Vakuos, aha. Tak. A to je taky s RR spojený? To je pre kantát, jo, fakt. No tak. Ale jo. Není. Jo, tam musím dát ještě další Void. Aha. Teď, Ježíš, Maria. Dobře, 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 dobře. <laughs> Já vás s tímhle výzkumu samozřejmě trápit nebudu, jo. Tak chci jenom takhle ukázat, že to není zase až tak složitý, jenom to chce, jenom to chce najít si tu správnou stránku. Která napoví, napoví jo, počkej, já bych chtěl zase spirit sensus, tak. A chci auram. Tak, auram. Na tři kroky. No, to už ukazuje lépe. Tak, R. Lux. A zase R. No, super. Mám první výzkum. Hú, uh, teda trvalo to. No, co? Jo, já to nemám jasně. Splněno, a chybí nám tady krystaly. Tak já si tady naučím. Google's, když už jsme si je vyzkoumali. Tady jsou nějaký, aha, to jsem nechtěl zrovna úplně, nějaké nové věci, to vůbec neznám, Stone to je nějaký Adol, koukám, k tomu No dobře, uměli bychom si vyrobit, když na to přijde brýle, ne, že bych je potřeboval, protože je, mám stejně integrované v obleku, dostali jsme ze nějakého questu. To nechám zatím být, Mně, mě je pro mě důležité, že můžu pokračovat v questech, což jsou. Crystal clustery je. Yeah. Tak si můžeme udělat, naštěstí. Pokud vím, tak se to dělá jenom ze šárdu. A teď nevím, jestli se to dělá, takže se spojí. Jo, takhle. šest. A jedno, jaký mám udělat? Jo, mixet. Aha, aha, aha. Už to vidím. Tak mixet jsou ze všech. To bude možná trošku problém, protože nebudu mít. Počkej, order, earth. všech základních aspektů, fire, já tady mám dokonce i balanced, patří tam balance, chart, nebo ne, fire, ne ne ne, entropy, hele, to je on, mixed crystal cluster, tak, teď jo, správně, a to je všechno, ok, no, uff, já si myslím, že to pro dnešek, je, yeah, že toho pro dnešek máme spoustu, jinak krystaly uh, jsou hodné například pro stabilizování, oltáře, ale to až v pozdějším postupu. target a Atom, no tak to jsme nedostali nic úplně zajímavého. Tady z toho je prosím tě, co? Z toho je ta, z toho je ta celička? Jo, z toho je ta celička, OK. Tak to si můžeme klidně takhle předělat, klidně píďo. Ale to nás až takhle trápí. No nic. Uh. Dobře, s Starcraftem jsem začal, máme nějaký ten první výzkum, což je fajn. Do příště si nadělám spoustu výzkumů, připravím si nějakou místnost, no a budeme moci čarovat, kouzlit a víc o všechno ještě. Mějte se hezky, užijte si víkendů, prázdnin a tak dále, a my se uvidíme zase příště. Třeba? Ahoj. Ahoj.